K zajištění bezpečnosti veřejnosti i zaměstnanců přijal Krajský úřad Zlínského kraje po dobu trvání nouzového stavu celou řadu opatření. Od pondělí 20. dubna bude provoz opět obnoven. Do budovy však bude umožněn přístup za zpřísněných hygienických podmínek a podle pevně nastavených pravidel. Přesto však Krajský úřad upřednostňuje kontakt písemný, elektronický či telefonický. Není-li možné vyřídit záležitost těmito způsoby, doporučuje vedení, aby si lidé svou osobní návštěvu předem dohodli se zaměstnancem. Přístup do budov krajského úřadu bude umožněn osobám, které si domluví schůzku s konkrétním zaměstnancem za účelem podání. Pult podatelný je nově vybaven ochranným sklem a v přízemí budovy 21 budou od 20. dubna dočasně zřízena 3 oddělená jednací místa s ochrannými zástěnami. U vstupu do budovy i před podatelnou najdou návštěvníci stojany pro dezinfekci rukou. Na rozdíl od minulosti budou pro účely případného trasování zaznamenávány na informační přepážce o navštěvující osobě identifikační údaje, proto do budovy nebudou vpuštěny osoby bez dokladu totožnosti. Do úřadu nebude umožněn vstup ani osobám bez roušky nebo jiné ochrany dýchacích cest. Všechna tato opatření přijal krajský úřad na základě nařízení a doporučení s cílem chránit své zaměstnance i návštěvy úřadu před onemocněním COVID-19 a budou platit až do odvolání.